Poslední době, když si všimnete, tak jsme hráli docela dost velký kraviny. Ale dneska tomu bude jinak. Dneska musíme lidi přemýšlet, musíme zapojit mozek. Víte, jak je to hrozně stresující? Máme tady totiž hru, která se jmenuje Brain Game. A v této hře musíme zapojit mozek, jelikož budeme muset dělat nějaký všemožný výpočty, budeme tady dělat různý hlavolamy a celkově nám to bude prostě testovat naše IQ. Hodíme si tady nějaký jméno, třeba prostě jakože Vencator, nevím, nic jiného lepší mě nenapadlo. Kámo, to Ačko jediný tam, ježišmarja. No a ještě předtím, než se do toho vrhneme, tak samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like. Věřím tomu, že tahle hra se vám bude líbit, že to bude prostě srandovní a jo, uvidíme, třeba mi to dokonce i na konci spočítá IQ. Což si spíš myslím, že bude na nule, ale nevadí. Mrkněte se, jak i zároveň jdou do popisku videa na merch. No a lidi, zapomněl jsem vám říct jednu věc. Vidíte tady ty tři lidi za mnou? Tahle ta hra je dělaná jako závod, takže kdo to udělá ty příklady jakoby nejrychlejc, tak se tam dostane jako první a tím vyhrává. V tom případě já budu na 100% čtvrtý, věřte tomu. A jdem se to vrhnout, jdem na to, nebudem to tady prodlužovat a jdem na to. První příklad, 7 plus 2, 9, jo, rovná se. Yes, hele, dobrý, zatím stíhám. 11 plus 6, 17, OK, OK, jsou za mnou furt. 6 plus 1, samozřejmě 7, dobrý, pokračujeme dál a jsme tam, lidi, jsme první. Ty krásy, docela čumím, že jako, o, sice je to první level, OK, ale čumím, že jsem první, ty krásy, potěšilo mě to. Přece jenom taky byly to prostě boti, jo, takže se jako ani nedivím tomu, že jsem byl první, ale jako, hele, jsem fakt spokojený. Kdo se sakra může pochopit tím, že porazil robota, když to tak řeknu blbě. Tady zase něco blbnou, hádej se boje o nějaký úzdel, no to je strašný, ty krásy. Zrovna když chci točit, tak zrovna musí si tady blbnout. Pojďme pokračovat do druhého levelu. Let's go. Co tady tentokrát máme? Tap? Jo, počkej, ty to máš vždycky jako naplnit, OK, takže co nejrychleji musíme klikat. Jasný, pozor, počkej, už tady máme novinku, takže OK, 14, jasně. Oh, a děkuji, zase je to úplně totálně novýho. Spell, one, OK, jo. Vždycky to musíme jakoby prostě říct tak, jak se to jakoby říká, no, rozumíme si. Ale dobrý, ale zase jsem první, ty krasy, já čumím, mám můj intelekt asi není tak mizerný. Když chápu, jo, zatím tam byly věci jak pro mateřskou školku, ale to nikoho nezajímá. Pojďme pokračovat dál, počkej, count up, jasně, napočítej do 10, jasně, není žádný problém, ale tak to teda nějak uděláme 8, 9, 10. Počkej, mě porazili, cože? Ne, to nesmí. Počkej, oni už tě porážejí. Lidi, musíme klikat co nejrychlejc, abychom je předežili. Dobrý, no ještě jednou musíme dohnat. To je spell, raccoon, ano, ano, správně. OK, co tu máme dál, 4 plus 5 je 9, OK, a kámo, tak tohle to byly pevně velký nervy, ty krásou, malem jsem nebyl první. No a vypadá to, že každým levelem se to nejspíš fakt jakože bude stěžovat a za chviličku já, ty krásou, třeba fakt budu na posledním místě, jak to prostě bude těžký. Tak jo, co máme dál? Time, počkej, já musím takhle kliknout, když teda jako teda na tý zelený, jasně. Brainy, jak jsem prej, ok, co je tohoto? School je tohoto, správně. Ježišmar, to jsou tyhle blbosti, hele. Sedmička, jasně, dál. Co tu máme dál? Zase máme zase klikačku a to už je poslední level, takže jo, to si myslím, že úplně totálně na pohodičku dáváme, hele. A... počkej! Cože? Červený je první. Jak to stihnul rychle, když já tam byl předtím dřív jak on. Ty krásno, no vidíte to? Už jsem druhý. Už se pomalu, ale jistě dostávám postupínku hezky dolů. No, to je fakt skvělý. Let's go do pátého levelu. Takže hele, school je tady, jasně. Již má, musíme zase napočítat do 10. Takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrý. Co tu máme dál? Máme tady zase nějaký výpočty. 9 plus 5. Již má, to už je pro mě. No dobrý, 14. OK, co tu je tady dál? Ještě, počkej, ty šipky, hele, jedna, druhá, dobrý. No a tady to zase naklikávačky, takže pojďme klikat to nejvíc, co nejrychlejc můžeme, ať nás zase nikdo nepředežene. Dělej, ne, zas ten červený, prostě ten červený je ultimátní borec v klikání, jako chceš mi to vysvětlit tak, nebo já? Protože já jsem tam dřív než on a prostě to klikačku stíhá rychlejc, jak je to možný? Bože, tak tohle to mě začíná teda celkem vytáčet, no pojďme teda dál. OK, co tady máme dál? Teď máme teda proflákat tyhle, no, propíchat tyhle ty balony. Pojďme pokračovat dál, co tu máme? 10 minus 2 je samozřejmě 8. Další level, pojď kam, hele, jestli jsme už zase hoto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobrý. Zatím mě teda nikdo nedohání, že má zase tohleto, 1, 2, 3,
No jo, dobrý, stíhal jsem to. Tu máme tečko, ježišmaná, plné phone, jasně, dobrý. A po dlouhý době jsem první. No vidíte to, jak tady nebylo to klikání, ta klikačka, tak to má čtvrtý, je poslední. Ty, ten má jasný, prostě ten červený je velmi str v klikání, já to vím. Pojďme teda dál, pokračujeme, takže ižma, další level, tak já se budou konce i vlajky, takže to je USA, to je jasný. Zase tady máme ten postřeh ohledně těch hodin, nebo co to je, prostě těch šípek, kurně, to jsem nestih, že ještě, dobrý, mám to. Co je teďko tohoto zase, ano, výslovnost, takže school, jasný, a máme tady zase svých počty, že 5 plus 11, takže je to 16, ježiš ne, a zase na konci klikačka, kámo, o co, že mi ten červený zase porazí, já už to úplně totálně vidím, dělej, honem, ne, kámo. O cože čtvrtý bude hlad. Druhý, ne, počkej, cože? Červený je poslední, co se to teďko děje? Já jsem měl jako celkem špatný čas ještě z minulých levelů, no ale tak nevadí, ale jako já zírám. Hlavně je, že já jsem zase první, jako já se fakt jako o tohleto dneska prostě fakt musím postarat, abych byl pořád první. Pojďme tím pádem pokračovat do dalšího levelu, schválně, ježiš, má zase tady ta odklikávačka, kámo, to vždycky nech si uvědomím, kde je vůbec ta zelená, tak je to hrozný. 8, 9, 10, dobrý, ježiš, má už vidíte, no už mi předhádej, to je strašný. 6 plus 6 je 12, jasný, dobrý, tak teď se aspoň já dohnal čas. Co to tady máme dál? Octopus, mám to dobrý. Zase počty 11 minus 7. Ježíš má, počkej, to je 5, ne? Jak to, že ne? Počkej. Počkej, já jsem fakt demen. 4. Ježíš Maria, jsem fakt idiot. No má jeden počet. Kanada, dobrý, pojď ještě. Jo. Wow, kámo, tak tohle to byl ultra velký fail, co se týče těch počtů. Ale pak jsem to teda dohnal samozřejmě v tom v té Kanadě, jo. Takže dobrý, ježíš Maria, sorry, za to zle omlouvám, to byl fakt fail. Prostě jak tam máte málo toho času, tak vám to nedosvakne. Jako chápu, to by měly být věci, které bych chtěl prostě vidět automaticky, ale ne, prostě jsem byl ve stresu, chápem se. A taky jsem demen, co víc si přát. OK, pokračujeme dál, takže počkej, 4 plus 5 plus 5, dobře, takže to je 14, dobrý. Máme zase úplně totální novinku tohle, to co teďku tady bylo. OK, počkej, jedno, ježíš má, jedno, druhý, třetí, dobrý, mám to. Zase musím všechno odklikat, krysete ty balonky, tohoto bude taky hrozně zdlouhavý. Ale dobrý, furt jsme první, takže to pohodě. 2 plus 6 je samozřejmě 8, jdem dál. Ano, mám tady zase vlajku nakonec, takže to. Tohle to je, prosím tě, Brazílie, dobrý, já jsem musel hlavně přečíst, co tam byly za ty názvy, že jo. Dobrý, je to v tajku, jsme první. A máme tady 10. level, takže pojďme se mrknout, co tady teda tento kapčky Most Wins, počkej, zelená je největší. My měli zase úplně totálně nový level, takže super, hele, 4 plus 2 plus 2 je samozřejmě 8, sorry. Mi to přijde vždycky úplně totálně, než mi to docvakne, tak je to strašný, ty krása, to je prostě strašně jako zdlouhavý v tom a tom. Co tu máme dál, 7 minus 6 je samozřejmě 1, to je úplně totálně easy počet, kámo. A zase klikání. Ne, že mě tady někdo se předežene, jestli mě někdo předežene, tak se naštvu jako. Dobrý, je to v pohodě. Zase jsme první, ale vidíte ten červený, nás už začíná zase dohánět, ty kráso. Jenom v tom, prostě, že tady na konci byla tato klikačka. Jo, je to ono. Pojďme na další level, co to tentokrát bude, zase něco novýho. Vyčka, pižma, teď musíme dát pozor, kde je teda ten coin, tady nahoře. Ten růžový, jak to, že mě předhání, co to sakra, počkej, jeden, druhý, ne, počkej, nestíhám. Jeden, druhý a tady poslední, dobrý. Když má ten růžový přede mnou, kurňa. Klikej, klikej, klikej. Jak to nestíháš, kámo. Dobrý, jsem tam dřív než on. Dobře, to tady máme dál, to je samozřejmě USA. To tady bude tentokrát 1 plus 6 plus 3, takže 10. Jo, jsem tam. To byly zase nervy, ty krásy, já v té hry mám hrozný nervy, to je fakt šílený. Pojďme ještě pokračovat dál, kámo, mě to docela baví, že má se to kámo 26, 41, 49, 76, 86. Ježiš, má to jako musíte jako dávat něco je postupně, no, hele, 1, 1, jasně. 1 plus 12, samozřejmě 13, takže taky úplně pohodička, pokračujeme dál a ne, už zase musím dávat pozor, kde je ten coin, takže dole, jasně veprostřed a je veprostřed, jasný. Vlajka nakonec je samozřejmě Indie, já celkem vlajky jako umím, ale jak kdy, jako jak který, že jo, ale jako v celku bych řekl, že je umím. A taky je to vidět, jsme zase první, takže paráda. Viděl bych to asi na poslední level, zkusíme schválit, když má, co tady zase máme, mám tady propojit tyhle ty dráty, OK, již má, protože jsem myslel, že mám propojit oba dva, ne. 9 plus 3 je samozřejmě 12, to je prostě jako pohodička, co tu máme dál, tady máme zase tyhle ty kruhy kurňa, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, dobrý. A zase coin musíme sledovat, takže ve prostřed nahoře, jasně dole, nahoře, nahoře. A zase budeme tady dávat takhle ty počty, že 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobrý, mám to. Ježiš, má tohoto vždycky nakonec mít jako vždycky to je tak nervující, stresující, hruza. Ale vidět, že každým levelem se vám furt neustále dávají nový a nový věci, takže mi to přijde celkem jako takový originální, že furt nemáte jedno a to samý, což je fajn. Ale hlavně je to hrozně stresující, že prostě jo, jo, tohoto rychle, jo, tamhle to a jste prostě první. Takže jo, vypadá to dobře, doufám, že se vám rychle líbilo a jo, a jsem rád, že jsem byl skoro celou dobu první. Skoro říkám, jo, bohužel v některých fázích jsem nebyl, no. Ale jo, líbilo se mi to, doufám, že i vám, pokud jo, dejte like a uvidíme se ještě někdy příště. Tak zatím, čus.